Pokud se přesto útočníkovi podaří vás povalit na zem, máte několik možností, jak se mu dál bránit. Úder spodní hranou otevřené dlaně do oblasti nosu je natolik bolestivý, že útočník zcela jistě povolí sevření, umožní vám ho přitáhnout k sobě a převalit na stranu. Následovat by samozřejmě měl co nejrychlejší útěk do bezpečí.